barva, žádná folie, vykoniny. Kdyby jak na tady těch kámo 200 metrech si přišel o řidičák. Takže ahoj internete. Rozhodl jsem se pro druhý test techniky před mou očekávanou velkou cestou. Tady je tma, ty vole. A dneska jedem na formule s Honzou Mývaltem. Za chvilku mě vyzvedne. Chtěl jsem do sebe tak hodit jeden jogurt, zbalit se, vysprchovat se. Teďka na něj minutku čekám. A jedeme do Budapeště, do hotelu Normafa. Budeme tam mít obchodní prezentaci Mercedesu, pak večeři. A zítra půjdeme na okruh. Já už ho slyším. Tohle ulice, brácho, poslouchej, co smrde. Keca nás staví more, když projíždíme městem a okna mám dole. Hudbu mám na ranec, boží mám na vajcách. Já tě zdravím, soudruhu. Je to tak? Teď dělá kameramana. Hele, abych se uživil, tak musím prosím tě prodat nějaký bitcoin ještě. Když projíždíme městem a okna mám dole. Hudbu mám na ranec, zboží mám na vajcách. Rapy čumí na mě, čaj chtějí jet se mnou, chtějí sedět vedle mě. Která má 2 děti a manžela. Umíš si to zařídit, tady ten kluk, ty vole. Tady je vidět Česká. chudý student, Prada brýle, M-Sport a jedeme na ono. Hlavně fejkový Casio. Fejkový Casio. Sejka. To je jasný. Za jiný hodinky. Tady telefon, to je nějaký z bazaru. Ten je z AliExpressu. To je iPhone 7. Tady si koupil fejkový. Tohle je z To AliExpressu. si koupil fejkový klíče z AliExpressu, aby je to mohl pokládat vždycky na stůl, že jo, když někam přijde. Tutoriál, jak vydělat 8 miliard korun za 5 minut, když čekáte na benzín. Jak se stát kryptobaronem. Vezmete si svůj trezor, zapnete si hotspot a projebete všechno na Futures s 500 pákou. Takže už je 10 hodin. Na plánu vyjíždíme v 10. Přesně. Ježiši. Do prdele. No, jsme to tady rozsypali. Máme tady lahůdku, chill. Takže to jdeme nadávkovat tady na semaforu. Ideální stav. Max Verstappen nejezdí tak rychle, jak teďka pojedeme. Už jsme v bačovské zemi. Ale holky mají hezký. A halušky a brinza je taky moc dobrá. Takže, jako správní vizionáři, jsme si nekoupili slovenskou dálniční známku. Co si o tom myslíš? Doufám, že to není v prdeli. Já si myslím, že to je v prdeli. To takzvaně říká we fucked up a bit. Je to přesně tak? Ale sedíme si tady, prdele se ventilujou, obě dvě. Vyrývaná kůže, more, všechno je v elektrice. Sedíme tady, oranžové, krásný, Já jsem X5, 3-5 čávo si jede tvrdě. Vence jsem měl subofl, zlatý kola 20, matná modrá barva, žádná folie, Jdeme mu dát! Auto na mě čekalo, kde jsem udělal papíry. Zařadil jsem celý na bor, čela šla na plyn. Moje první auto prodali na jsem přitom, když jsem měl na smrti gangbang, chtěl jsem more smrti před. Málem jsem za to šel se, teď mě vzali benga more, na ruce mi dali pouta. 180 hodin prospěšných prací, celý 12 měsíců zákaz řízení. Stoká nám čau, koluje v krvi, pravidlo. A už jsme skoro v zemi papriky a guláše. Myslíš, že nás to Viktor Orbán přijme osobně? Mohl by. Jsme tady někde v Maďarsku.
budeme muset někdy umít. Budeme to muset umít, jak říká mistr, a jdeme se najíst. Double cheeseburger. Co je tohle? Nějaké McRoyal nebo něco takového. Double McRoyal, ty vole. Pak je tam hodně masa, no. Je to dobrý, ty vole. Maďarský mekáč prostě nikde nesklame. Je lepší než ten český. Minimálně než ten rakouský taky. Rakouský mekáč je na hovno, kámo. Tak, nechutná to. Je tam vůbec ne to. My jsme tam jeli, že ve čtvrtek a tam je nějaký wasabi season, wasabi burger. A to bylo docela gourmet. Já nemám zapalovač. Kurva. Je to tady. Tady to fakt vypadá jak jako maďarský Hollywood. Co si myslíš ty? Tak asi to zvládnu. Tak jsme tady. No tady jsme tu. Jdeme na to. Jdeme na to. Takže už jsme tady na pokoji číslo 17. Podívejte se. Tady je hajzl. Hlavně můžeme tady jít kámo na nějakou jogu. Cleanliness yoga. Cleanliness yoga. To bude možná yoga, u které tě i někdo umyje. To se nejsem. Tady máme výhled hezky na bazének. Byli jsme v Budapešti v rezortu koupit si plavky, protože jsme si je nevzali. Honzí si taky koupil nějaký smart casual outfit, který je potřeba pro dnešní business prezentaci. Teďka jsme si dali rychlou spršku a za 15 minut jdeme do takzvaného Hunters Room, kde prezentace proběhne. Před hotelem už jsou vystaveny všechny vozy Mercedes-Benz, takže doufáme, že budou i testovací jízdy a doufáme, že budou drag racy BMW versus Mercedes. Tak ukaž se. Moment. A vy teď naběhli žílet. Ty komentáře, kam budou na tom úplně nejlepší. To budou, no. To je jako ta přidaná hodnota tady toho obsahu je ten náš komentář, jo. To samozřejmě je pravda. Takže máme tady kabelku. Dostali jsme klíčky k S-ku A SL-ko na... modelku. A modelku, ta je teda ne od Mercedesu, ale na recepci. Ale to nevadí. Každopádně jsme získali informace k zítřejšímu dni a Formule 1, takže super. v pořádku. Parkujeme teda na poli, takže s naší super high value károu to nebude úplně paráda, ale to je život. To je život a když bude pršet, tak to tady necháme a koupíme, prostě Jan Mýval si koupí v Česku další, že jo? No, anebo tady koupíme nějakou garáž. Postavíme kolem toho auta garáž. Já bych spíš koupil mrtku za 5000 a tu nechal na tom poli. Rozumný. Jdeme se podívat, co nám tady hodní dobří lidé z Mercedes-Benz dali. Jo, měli jsme, počkej, zavřu tady okno, ať někdo neslyší tohle. To je jasný.
Takže měli jsme obchodní prezentaci a pánové zmiňovali historii značky, ale nezmínili se, co dělali mezi lety 39 až 45. Normálně to úplně vypustili. Skočili rovnou z 1930 na 1960. Což jako fakt není fér od nich. Pro milovníky historie, jako jsme my, to byla velká škoda. A teď už se na to jdeme podívat. Takže, máme tady papír. Premium Car Pass. To je hezký. Tady nějaký, jo, to je Mercedes pláštěnka, velice kvalitní, kámo, pojď si sáhnout. To je normálně, to je jako jak na auto pláštěnka. To není jako Vietnamce. To není vietnamská, to je pravá německá pláštěnka. A ještě bychom potřebovali ty lístky, jo. Počkej, nejsou tady? Jasně. Ne, že nám je někdo ukradne, vole. Jdeme na wellness. Docela dobrý, ne? Takže byli jsme ve Vířivce a Magor tady teď jde vandalizovat. Decentně. Prostě někdo vzal 2 vidláky do hotelu, no. Moc hezkýho hotelu. Takže zdarec lidi. Do prdele. Po večeři. Jsme po večeři. Bylo To je moc to, dobrá. to je to, co chci. Teď po večeři. Nabídni si. Děkuji ti. Měli jsme asi 16 zákusků. Měli jsme jich opravdu dost. Měli jsme humus. Všichni hodně nadávali, protože tam byla velice arabská kuchyně. Třeba humus, nebo cizrna. Další cizrna. Baba ganuš. Jalapeňos. Ty byly dobrý. Smažený jalapeňo se sýrem. Ty byly fakt dobrý, ale hodně lidí nadávalo, že se to nedalo jíst prej. Měli tam bezlaktózový, bezlepkový chléb, pita chlebík a normální chlebík a ta pita byla fakt dobrá. Takže jsme spokojení. Jakože... Jsou takový expirovaný už pro nás, mně přijde. Já bych řekl dozrálý, tak jako ideální. No, ty vole, to bych se teda i hádal, jako. Tam v tom růžovým, co si dělá vedle nás. Tady na večeři? Jo. Červený mini sukni? Myslím, že jo. Ta mladá, ale No. ta byla mladá, to byla v pohodě. To bylo v pohodě. To byla v pohodě. Pane, vy jste Magoro, vole. Dobrou noc. Krásné dobré ráno. Boris mluví, jak kdyby dostal obrnu teďka. Tady někdo naházel všechno z postele na zem. Já teda taky. Aspoň nebudu muset na ten posraný závod. Ne, asi ty vole, jaký Tam nikdo nechce, vole. To je zbytečná věc. A v 9:29 vyrážíme na Hungaroring. Kolik odhaduješ cestu? Já si myslím, že tam budeme tak za... 47 minut. To je hodně přátelský. Já si myslím, že tam budeme za 2,5 hodiny. Natáčej. No. Tady už je to moc hezký. Tady bambus Mercedes. Nebudu ho radši natáčet, aby mě nezabil ten člověk. Táhne AKčko. To trošku vibe, jak Moskva mi přijde z videí. Jo, trošku jo, Přes těch 6 kruhů krásně, ty vole. Takže právě dostáváme pokutu od strašně agresivního fízla za to, že jsme na asi 8 vteřin zastavili na cestě prostě, no. Stalo za náma jedno auto a borec agresivně začal pískat, mávat rukama, že by to nepochopil ani ty vole šaman nějaký. A pak agresivně, že driver's documentation a já že jako proč? A on řekl, you are getting fine, less than 40 euro, but there is no stopping here. No tak
Budapešť byla hezká, ale už se sem nikdy nepodívám, protože tohle platit nebudu, hele. Jestli tady budeme dílet 10 minut, tak odjíždím a dělám si novou občanku. Řidičák mám totiž na úřadě, víš? A ještě se nám chce chcát. To bych chtěl se tady další občanku už máte, jo. Hele, když už to máš, šéfe, tak já se tady za těch 40 € rovnou i vychčiju. Já bych to nechal na prvním parkingu, co uvidíme. Já si myslím, že vezmou kartu. A tady jezdil borec normálně. Jo, dá se to otočit, no. Jenže ono, když tady hodíš blinker doleva před tím čurákem, tak on ti dá další 40 €, že jo? Už jsme na parkovišti. Je to tady takový offroadeček hezký. Naštěstí máme 4x4. Přesně tak. A dostatek výkonu na to, aby jsme se vyhrabali z každé nepříjemné situace. 240 Kč za jedno auto, na skládačem tam 1000 $. Tak co si o tom myslíš, Honzi? Zatím jako auto super, GT3 nikdy nesklamou za mě. Je to tak? Pořád mám takovou zkaženou náladu z toho skurvenýho politika. Pak mě nasral. Dáváme si pauzu. Tady krásně na našem relaxačním stanovišti. Jediná pohodlná dostupná židlice. Přesně tak. Dostali jsme pivko. Jedno je naše, dvě jsou tady od Chábra, který stojí tamhle. Moc hodný člověk. Jako jestli plánujete na formuli a jedete tam za zážitkem, tak podle mě budete zklamaní. Jestli jedete čistě na auta, tak to bude bomba. Minimálně ty 911 Capry, co tady jezdili, tak byly fakt skvělý. Ale ty mraky lidí a předražené jídlo. Dali jsme si rádoby burgery, spíš jako bulka s nějakým teniončkým plátkem masa za 18 nebo 17 € jeden, což je jako za mě šílenost. A fakt tady ty mraky lidí, je to pain, nedoporučuji. Je to přesně tak. Dali jsme se tady do klídku, pardon. Do pohody prostě. Do pohody. Tady na gauč. Do režimu nerušit. Režim nerušit, přesně tak. A čekáme, až to začne, dáme si tam asi nějaký takový kratší čas a pak pojedeme zpátky na hotel pro moje zapomenuté oblečení a domů. Takže klasická otázka. Co si o tom myslíš? Ale jako paráda. Zatím jsme to slyšeli asi 3 průjezdy na trati, ale byla to jako velká paráda. Nadšení veliké, vzrůstá a teď otázka, co uvidíme dále. Mrtví jsou běloši, serem na to. Co to je za hlášku? To je ze Scary Movie. Aha. Tak je ten reportér, že jo, pro černou televizi, mrtví jsou běloši, serem na to. A pak naskáču do dodávky. No, jedeme domů, respektive jedeme ještě na hotel, ale jedeme pryč, protože už nás to nebaví. Jako nechci být pesimistický, já jsem většinou rád za jakýkoliv výlet a většinou jako jsem optimista, co se týče výletů, že i když je hnusný počasí, i když prostě se dobře nenajíš, tak pořád jako seš někde pryč, ale jako Maďarsku musím říct, že krom cen za oblečení, tak mě zklamalo snad ve všem. Jako chápu, že teďka jsem možná zvyklý na něco jiného z Itálie, ale ty vole, fakt nedoporučuji. Polsko, Česko, Slovensko, taky musím ještě říct jednu věc, že jako organizace ze strany Mercedesu nebo... Jasně, ze strany Mercedes je to super, ty vole. Kdo nás pozvali, tak to bylo super, to jako... Za to moc děkujeme. Hotel moc pěknej. Bylo to prostě všechno dobrý. Měli jsme vínečko, měli jsme v pohodě postele, bazének. Měli tam wellnessko, když jsme teda nenavštívili moc, ale... Takže na formule příště Rakousko. K nějakému národu, který, co jsou lidi, ne opičáci, že jo? Takže Rakousko, Belgie teoreticky
Silverstone, Británie. No, jasně. No, Něco takového. Ale jinak super. Takže jedeme na hotel a uvidíme, kdy se uvidíme. Tak co myslíte, bude se s námi tady ten člověk kamarádit? Nebo ne? Asi ne. Asi bych ho typoval na nějakého takového právníka, co si koupil M5, ale nerad jezdí rychle. Nebo možná zubaře. Dostali jsme od polských přátel, které jsme potkali na parkovišti, vodku. Je to asi normálně, to je ze Slovenska vodka. Nikolaus, ale nějaká lepší. A víš, jak to je? Kde je Sergej, tam je Nikolaus. Což je problém, protože kde je Nikolaus, tak tam je i Sergej. A to si myslím, že my ho tady nechceme. Tak. Jako tady ten je největší psychopat, ty vole. Ten se mě jako, ten to hodně poslal. To nechceme, to je náš nepřítel číslo 1. Asi nějaká zasraná kolona. Mně přijde, že jakoby většina holek jsou relativně normální lidi. Že už jsme v Brně. Zapadá nám tady slunce. Je to krása. Romantika. Je to romantika. Myslím si, že opravdu užitá sobota, užitá neděle. Jsou tam, jako je tam prostor pro zlepšení, jak ze strany organizace F1, tak asi z naší strany. Nevychytali jsme saunu, ale třeba příští rok. Já bych ti rád poděkoval za tento výlet. Bylo to opravdu skvělé. Z části, samozřejmě z velké části díky tobě a z části taky díky tvému bílému oři, který nás, řekl bych, hrdině převezl přes ty nebezpečná teritoria. Sice jsme si nevzali židli, ale židle nás odvezla, takže... Přesně tak. A my se s vámi tady asi loučíme tady s mistrem Bývaltičem. Tak ahoj. Tři čávo si jede tvrdě, věce jsem měl subofr, zlatý kola 20, matná modrá barva, žádná folie, vykoniny, auto na mě čekalo, když